Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa na mém kanále. A dneska, jak už můžete vidět, hrajeme zase za Velkou Británii, tedy v podstatě zase tady z této série. S tím, že v minulé epizodě, pokud jste ji neviděli, tak se na ní běžte podívat, ale řekněme, udělám takovou malou krátkou rekapitulaci k tomu, co se dělo, tak vlastně nic moc se teda nedělo, udělali jsme pár nějakých reform a rozhodli jsme tedy, že půjdeme takovou jaksi netradiční britskou cestou, a to cestou fašismu. Ale ne ve smyslu, že se pak přidáme k ose a budeme s nimi dobývat svět, to ne. My budeme totiž takovej zvláštní stát, který bude vlastně bojovat proti všem. A jako první cíl chci teda vyřešit tady Irsko, které samozřejmě zatím řešit nemůžeme, ale až se staneme fašisty, což doufám, že se povede už v dnešní epizodě, tak nějakým způsobem to provést budeme moci. Tak. Momentálně teda panuje Stanley Baldwin, což už nebude úplně na dlouho. Otázka, jak ještě teda dlouho bude trvat tohleto, tady ta nadvláda fašismu, protože to zatím trvá dost dlouho. Tak, dáme si, nebo otevřeme diskuzi, aby jsme trošku jakoby napomohli potom k tomu, aby jsme mohli udělat referendum a pak si nechutíme government, nebo ho ponížíme, nebo jak to správně přeložit, až na to budeme mít tedy politickou sílu. Nicméně, přibylo nám docela dost manpower, teď na to čumím, dobrý. Jak jsme na tom s vybavením? Vybavení se nám krásně doplňuje, což je super. A já bych hodně investoval do tanků popravdě, protože já si myslím, že ty tanky budou dost potřeba. A když se koukneme na složení naší divizí, tak ty divize, počkat moment. Tak tankový divize, tam máme ubohých 180 tanků, ty vole, tak to je jako něco extrémního. A naše divize, já se teda na to asi radši podívám tady, jsou klasický infantry, jasně, máme tady support artillery, což je dobrý, máme tady dokonce i ženisty, ale prakticky jenom pěchotu. A tady to tankový brigády, no tak ty jsou úplně jako strašný, no. Co si budem nalhávat? A koloniální divize, nebo gardy, nebo jak to, nevím, to je jedno. Tak ty jsou na tom jako hodně bídně, no. Kavalérie vůbec používat nebudem, to tím nemá moc cenu a motorizovaný divize asi taky ne. Budeme hlavně dělat ty tankový s tou pěchotou. Tak. To bychom měli. A momentálně tedy nám nezbývá nic jiného než čekat, protože moment, já se kouknu. Jo. To nás bude stát 50 politických síly, tady to znechucení naší vlády. To si ještě chviličku musíme jaksi počkat. Tak, co tady máme k dispozici z různých věcí? Možná bychom mohli udělat mariňáky, respektive abychom je vůbec dělat mohli, protože mariňáky, i když ne. Ne, my budeme dělat paragány, jasně. To budete prděle, ty vole. Asi jo, asi budeme dělat hlavně paragány a mariňáky možná třeba časem. Uvidíme. Tak, to teda znamená, že budeme muset dělat i ty transport plainy. Že asi je tady takhle hodím, aby jsme je pak časem začali dělat. Nicméně, dobrý, udělala se nám tady ta stabilita, což je dobrý, tady si můžeme, co to je. No, to nevím, to zatím nepotřebujeme. Tohle taky ne. A my si dáme... Problém je, že nemůžeme pokračovat tady v získávání fašismu. Totiž na tohle to potřebujeme více jak 35% fašistické vlády. Což možná teďka docílíme, moment. Tak, nechutili jsme government. A ty vole, to si ze mě děláte srandu, že máme 32. Nebo ne. Jo, 33 dokonce, 33%, no tak... Hold, nedá se nic dělat. Protože nám to trošku bůslo i komunisty, no. Což jako, nám může být docela ukradený. Tak,
Dáme si asi tohle, nebo přemýšlím, co by se asi, jo. Tak a postavíme si ještě nějaký ty továrny, nebo bychom mohli zkusit postavit nějaký, přemýšlím, co by se nám teď hodilo, tak nic do armády asi zatím nepotřebujeme úplně vyloženě, ale můžeme si postavit nějakou zbrojní továrničku takhle, trošku třeba víc vzadu zastrčenou tady takhle. Tak jo. Takzvaně Lothejnské zbrojírenské služby. Tak. Situace ve světě se zatím vyvíjí tak, že teda Španělsko se pořád drží. Demokratické Španělsko, pozor na to, jo. Tak jen tak pro informačku. No a pak tady máme nějakou válku ještě, nebo ne, Čína zatím, jo, hele, pozor, co to je? Jo, klasický spor mezi Sovětským svazem a Japonskem, což nic neznamená. To za chvilku zmizí. Amerika zatím bude demokratická, OK. Výborně, nové výzkumy. Tak. Máme si organizaci, přece jenom potřebovat budeme. Je to takhle, no, aby jsme trošku zvýšili produktivitu a přemýšlím, co by se nám tady ještě tak hodilo. Zdravotníky. Budeme mít zdravotníky v polích. Tak, vyzkoumala se nám Matilda, paráda, takže si ji hnedka tady takhle nahodíme, výborně. Budeme pak potřebovat časem víc těch zbrojních továren, takže já ještě si tady dám plán na výstavbu další. Tak. Birmingham. Tak, moment, co se tady, co zatím asi nic, to nebudeme řešit. Dobře. Tak. Kolik máme procent? Už máme 35, výborně, takže až se nám dodělá tady ta blbost, tak si hnedka dáme následování. Je, výborně. Zbavili jsme se Edvarda 8., myslím, jestli se tak jmenoval, jestli jsem si to nesplet, a máme tady George 6., který nám namísto ubírání stability, stabilitu přidává. Super. Tleskám, to je dobrý tah, protože tam ten Edward byl opravdu úplně extrémní zátěž pro naši stabilitu. No. Tak. Tak to je dobře. A tohle přesně tak, a my si dáme přesně, tady budeme pokračovat vlastně v té fašistický éře. Jo a tady bychom vlastně teda udělali pakt s Axis, což my neuděláme a půjdeme a New Empire, jako nové impérium, což nám vlastně, jak si můžete přečíst, dá Ideology Driven Defense plus 50%, což jako tolik neřeším, ale hlavně jde o to, že můžeme vytvořit frakci, což pak následně uděláme. A teda trošku doufám, že vyhraje fašistický Španělsko, protože bych se pak rád právě s Frankem spolčil. Otázka, jestli samozřejmě bude chtít do frakce. No, to uvidí. Tak. Tak necháme to v klidu běžet a zatím, tak co tady máme? Výborně, Air Focus se nám hodí. Tak. Co si dáme do výzkum, přemýšlím. Já bych možná pak šel hlavně tu cestu teda těch středních tanků, popravdě, protože zase ty lehký jako. Ne, že by byly extra nějaký špatný, ale lepší budou asi střední, no. Nebo popravdě nejradši bych se pak úplně zbavil tankových divizí a do klasický pěchoty přidával tyhle ty Crusadry, pak Cromwelly, pak Komety a tak dále, prostě metka. A k těm divizím, které budou vlastně účinkovat v koloniích, tak bych právě dával tyhle ty lehký. No, ale to asi dělat nebudem, protože by to bylo ekonomicky hrozně, hrozně jako namáhavý zátěžový, což asi nevím, jestli si budeme moc dovolit, třeba jo, ale tak uvidíme. Tak, dáme si takhle hezký stavbu a
budeme zase pouze čekat, protože asi nic víc zatím dělat nemůžeme. Nové impérium, takzvaně. Výborně. Tak, a teďka si tedy dáme hnedka tady pokračování. Bych nejradši úplně rozpustil Alice, protože jako, co bys Alice, ty vole. Protože stejně většina těch států v Alice jsou prostě demokratický a budou nás akorát srát, no. Ale máme tady třeba takový britský ráž, že jo. Jako nezlobil bych se, kdyby nám zůstal. Tak, Cromwell. Aha, dobře. Klídečku si necháme, protože tady nám stačí dokonce na 50 dní, aby se nám to udělalo, což je dobrý, to máme v klíčku. Tak a výborně, máme nějakou tu politickou sílu a přemýšlím, na co ji teďka využijeme, protože popravdě teď nevím úplně. Už na výstavu military factories a doků a tyhle těch věcí by se nám docela hodilo. War industrialist. Ale my potřebujeme nějakou tu army experience, tak si dáme tady tady toho borce, aby jsme měli každý den plus 0,05 army experience, což je sice strašně málo, ale tak přece jenom aspoň něco. A hlavně nám to dá boosty na výzkum doktrín, což budeme potřebovat potom později. A ani přesně nevím, my máme ještě k dispozici tady borce, myslím, který nám přímo tu doktrinu zaměří. Jo, ano, a tady máme borce, který by nám vlastně dával taky zase Army Experience, stejně jak ten předtím, ale zaměřil by nás plus 15% na Grand Battle Plane Doctrine, akorát vlastně stojí 250 politické síly, takže na to kašlem. A stejně tu doktrínu ani nejspíš nepojedem, anebo jo, já teď právě nevím. Jo, máme ji rozjetou, ale my se na ní vykašlem a pojedeme spíš styl útoku ve smyslu palební převahy. Tak. Tak. Výborně. Chvilku si počkáme, za chvilku se nám konečně dodělá tady to. Získáme tím teda 15% popularity pro fašismus, což je super. No a máme ve vládě tady pana Oswalda Moisle, Moseleje, nebo já nevím, jak to správně přečíst, sorry. Ale řekněme, že kdybych to řekl česky, Oswald Mosley. Ale to je poměrně známá osobnost. Není to nic neobvyklého, protože opravdu takováhle fašistická strana i přímo s touhle vlajkou v Británii kdysi existovala. Tak, my se teda rovnou zaměříme na New Empire, nebo Imperium, protože prostě nechci nikterak paktovati s Hitlerem. Prostě Hitler fuj, Británie Iber Alice, tak. Dobrý. Nicméně, dáme si zase postavit nějaký ty, přemýšlím, jestli by se nám nevyplatilo postavit si nějakou tu infrastrukturu, když to asi zbytečné, spíš bych tady postavil, když letiště tady máme, to je dobrý, tady to taky, možná nějaký ty bunkra, tak to máme taky tady v Doveru, Dover. Postavíme si zase klasicky civilní továrny. Máme co nejvíc, přece jenom do budoucna se nám to pak bude hodit. Právě na výstavbu těch továren zbrojních. Že? Tak. Já bych teda úplně zničil a zrušil naše tankové divize. Stejně jsme měli jenom jednu, takže nám to bylo úplně k ničemu. Uděláme si z toho naše takové
počkat. Ale Oswald Division, tak, podle tady našeho vůdce. A vlastně já bych vlastně investoval všechny naše Army Experience a tyhle věci do této pěchoty, budeme to kombinovat s tanky a vlastně díky tomu dočíníme nějakého sjednocení. Budeme vlastně dělat všechny divize nějakým způsobem na stejném principu. Protože já si myslím, že to bude asi jako opravdu asi nejjednodušší, co můžeme zvolit za strategii. Kromě teda tady těch koloniálních divizí, které prostě zůstanou takovým nadle plebíkama, ono to přece jenom stejně stačí. Možná jim pak časem třeba dáme aspoň, já nevím, něco. Třeba nějaký ty artilérie do zálohy. Tak. Ano, Alice se nám rozpadá, kdo tam ještě zůstal? Zůstal tam vůbec někdo? Zůstal dokonce. Zůstaly tam státy jako je Nepál, britský Raj, britská Malázie, Oman, Bhutan a Saudská. Jižní Afrika, tak. Což se divím, protože Jižní Afrika je stát neutrální. To je zajímavé, protože tak přece jenom hrajeme to na Routu 56, což chápu. Takže neutrálním státům nevadí, že jsme se stali fašistama, ale ty demokratický samozřejmě logicky opustili. Tak. Čekat, jo. Jemen. Komunism. Really? Tf. Tak jo. Pozor, stojíme před velkým rozhodnutím. Moment. Klidu, já si to musím pořádně prostudovat, abych... Tohle je třeba hrozně fajn v jedné věci, jo. Tohle je podle mě třeba strašně fajn v tom, že sice nám to veme 30% zisku z politické síly, což přece jenom není úplně dobrý, když si to teď tak vezmu. Ale budeme moct rychleji ospravedlňovat státy, budeme moci rychleji vlastně tím pádem dobývat. Stabilitu nám to přidá 5% stejně jako tady, ale tady nám to dá ještě Ideology Drift Defense. Si dáme to spodní. Ok, asi jo. Nebo asi, už určitě. A znovu jsme dosadili milého zlatého Edvarda 8. Tak jo. Ale na druhou stranu, proč ne, nám to může být jedno. Hlavně, že už nám neubírá naši milovanou stabilitu. A proč jsme takhle přišli o War Support, opravdu je mi neznámé. No, nicméně. Nicméně, my si tady takhle dáme nějaký pokrok v... Asi ničem, jaksi. Tak to jsem... Řekl něco hloupého. Tak necháme to běžet, OK, necháme to běžet. Já si teda nechám naschromážit nějaký ten Army Experience, dáme si teda aspoň třeba cvičit tady ty koloniální divize. Kde teda odstraním tady toho koně, přeškolím ho. Tak. No, tak a momentálně teda jsme získali nějakou tu zbrojní továrnu, což je velice fajn. A my si dáme, musíme mít přece jenom víc těch letadel. Já bych chtěl zaplnit aspoň takhle na pětku tyhle ty bombardéry. Plus by to ale taktéž chtělo nějaký ty fightery, přece jenom, který je budou jako kdyby doprovázet. No. Takže to nás jaksi taky čeká a nemine. To je trošku smutné, ale tak hold, nedá se nic dělat. Chce to přece jenom možná víc těch zbrojních továren, já jich tady asi víc naklikám, aby jsme jich měli trošičku víc. Vzhledem k tomu, že ještě chci dělat velké reformy našich divizí, především vyrábět mnohem víc tanků, což zatím moc dobře nevypadá, vzhledem k naší ekonomice, ale tak výborně. Fašistické Španělsko se nějakým způsobem rozmáhá, což je dobře.
A my jim už můžeme poslat nějaké ty divize na pomoc, což hnedka učiníme, aby jsme si nahrabali právě strategicky teďka nějaký army experience, což potřebujeme. Takže se to vlastně krásně kombinuje. Tak, zvolíme si tady nějaký dvě divize. Ono je vlastně takřka jedno, který, třeba tyhle dvě. Hodíme k ním tohodle toho generála, to je asi takový nejlepší z těch našich řad. Řekněme, když se na něj podívám jenom, no, nejlepší, nejlepší. Otázka, jestli se tomu dá říkat úplně nejlepší, ale tak. Vím, že nejlepší jsou tyhle ty dva, ale tak to jsou generálové, který... Montgomery, jasně, klasicky. Brooke, no ale tak, a tak co tam poslat Montgomeryho, jen tak for fun. Ať si trošku užije. Ne, já jsem ho připsal špatně. Sakra. Což on může mít až 96, no tak to je extra. Pošleme tam Montgomeryho. Když se to teďka celý dojebe. Ale to nevadí. Tak. Takže Montgomery jen tam hezky půjde pomoci. A tady takhle přidáme jim, ještě jim pošleme nějaký pušky. Nějaký ty z těch starých zásob. Tak. A já si myslím, že to v klídečku na pohodu zvládnem. No, co se týče fašistické Francie, se mi vůbec nezdá. Ale teoreticky bychom s nima mohli jít do frakce. To je zase tak jako druhá věc. Až se nám udělá New Empire a vlastně se rozpustí Alice, jestli to dobře chápu, nebo mělo by se to stát. Asi, tak bychom s nima mohli udělat frakci. To samý se Španělskem. Tak, já si tady zkusím nahrabat nějaký Army Experience prostřednictvím dobytí Madridu. Nebo jestli se nám to samozřejmě povede, ale tak mělo by. A New Empire. Tak. Tak, výborně. Máme New Empire, dáme si ano výborně militarism, což jsme přesně chtěli, anebo si můžeme dát ještě The Road to War, což si dáme ale až později, teďka potřebujeme trošku militarizace. Ale já teď přemýšlím, jestli já to trošku nepřeháním, my tady máme totiž strašných možností, jak boostnout naši ekonomiku a to bude podle mě možná teďka momentálně mnohem lepší. Zaměřit se na tohle, než teďka hnedka na tyhle ty militaristické věci. To jo, takže já si dám, a tady to je třeba strašně super věc. Research speed plus 5%, to se třeba strašně hodí, to bych možná teďka dal. A taky, že to asi udělám, protože pro nás teďka bude velice výhodné. Vidíte, naše divize nejsou nikterak silné. Budeme jaksi potřebovat doplnit do jejich složení také tanky, aby něco vydrželi. Ale nejlépe tedy tanky střední. Středního typu. Tak. Dobrá tedy. Tohle se mi třeba hrozně líbí na routu 56, že tady máte mnohonásobně více jakoby možností výzkumu v industrializaci, to samý tady v elektronice. To samý prostě, že vám vlastně přidává celý tyhle ty dva sloty na výzkumy. Že vlastně u té hry můžete vydržet mnohem díl, protože v klasické hře tam toho výzkumu je mnohokrát míň, což i vlastně tady v celkově jakoby infantry oddělení, i v tankovém oddělení prakticky ve všem. A vy to pak všechno strašně rychle vyzkoumáte a vlastně ta hra pro vás už nemá smysl, protože nemáte už ani co zkoumat, kolikrát už nemáte ani moc kam jakoby se rozpínat a většinou to končí, takže vlastně už vás to pak nebaví. A v důsledku toho vlastně ten svět zavrhnete. Což je třeba škoda, jo? To se mi zase líbí tady v Routu 56, že vlastně máte mnohokrát víc možností, co v té hře ještě přece jenom můžete dělat. Tak, dáme si tady vyzkoumat hurikána, aby jsme pak mohli jít na Spitfire, který ho budeme taktéž později používat. Tak. Army Experience se nám krásně hrnou, což je dobře. Počkáme tady až po válce, pak až nějakým způsobem ty Army Experience využijem. Tak a možná bychom si mohli dát třeba tady boost pro armádu v nějakém odvětví.
otázka, co se nám teď tak bude nějak hodit. Já to budu za chvilku muset ukončit, protože jak na to tak koukám, už natáčím poměrně dlouhou dobu. A my si Division Recovery Rate, to je podle mě třeba dost dobrá věc, která se nám tady teďka bude hodit. Nebo nevím, jestli úplně teďka, ale vlastně taky. No, krásně. Tak ty španělské divize jsou vyloženě doslova primitivní, jo. Protože jsou to přece jenom vlastně takové lidové gardy, které vznikly v důsledku rychlého rozpolcení, ale rozpolcení státu, ale jakoby i tak jsou to přece jenom divize, které musíme zneškodnit. Tak. Když se na to koukám, tom výzkumu, já bych strašně chtěl to Crusader, ale to je strašně moc dlouhá doba, to zatím, to je úplná kravina, to nad tím nemusím ani přemýšlet. Dáme si vyzkoumat, si syntetické rafinérie, i když je to stejně teďka k ničemu, anebo něco s loděma, dáme si lodě, dáme si lepší submaríny, OK. Tak ještě počkám, dneska to bude klidně trošičku delší, no. Nechám si tady dodělat ten boost pro výzkumy. Tak, a už se nám krásně dělají dvě zbrojní továrny, tak to zase nahradíme ještě výstavbou nějakých civilních, přece jenom jsou taky potřeba. Tak. No, nicméně... to bude asi trvat ještě dost dlouho. Takže já to budu pomalu už ukončovat. Takže já doufám, že si vám tady ta epizodka za zase náš momentálně už, ne, vel, na, jak to mám říct, ne za naši Velkou Británii, ale za naše britské impérium. Tak doufám, že se vám tady ta epizoda líbila. Pokud ano, budu rád za like, odběr, sdílení a samozřejmě, když budete sledovat další epizody. Chápu, že ty hry vás prostě nebaví tolik jako pyrotechnika, celkově čísla za vše vypovídají, s čímž jsem naprosto počítal. Na druhou stranu je to trošku škoda, ale tak mě to tak nějak stačí, když ty epizody budou mít třeba kolem stovky zhlédnutí, třeba o něco málo míň, výborně, tady už se nám dodělalo tohleto. Tak to prostě není nic jako katastrofického, budu to natáčet, když to baví aspoň někoho. Nicméně to bude ode mě pro dnešek všechno a já teda se s váma pro tuhle chvíli opravdu loučím, takže vy se mějte a těším se u další epizody tady za naší Británii, fašistickou Británii. Takže se mějte, čus!